Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska si připravíme francouzské toasty. Zbylo mi nějaké starší pečivo po Velikonocích, tak pojďme na to. Suroviny a množství najdete dole v popisku videa. Vezmeme si mísu nebo nějaký větší hluboký talíř. Rozklepneme dvě vejce. Přidáme skořici, polotučné mléko, přibližně půl lžičky vanilkového extraktu a špetku soli. A to vše společně metlo rozmícháme, odložíme do ledničky. A připravíme si nějakou větší misku, já si připravil hrnec, dáme smetanu vychlazenou a vyšleháme do šlehačky. Šlehačka vyšlehaná, dáme do ledničky a můžeme si připravit pánev, máslo, necháme rozehřát a do směsi vajec namočíme staré pečivo. Já použil mazanec, můžete použít vejku, rohlí, vánočku, cokoliv. A opečeme z obou stran do zlatova. Toasty jsou hezky opečené, vyndáme na talíř a můžeme servírovat. Toast dáme na talíř, k tomu si dáme šlehačku, posypeme moučkovým cukrem a dáme k tomu ovoce, jaké chcete. Já dal banány, maliny, kiwi, červené víno. A rychlovka je hotová, určitě vyzkoušejte. Jestli se vám recept líbil, dejte odběr, like a budu se těšit příště u dalšího videa. Mějte se, čau.